Ahoj lidi! Ani tentokrát tradici neporuším a po minulém videu na exponenciální funkce si dneska ukážeme, jak grafy těchto funkcí posouvat. Jdeme na to! O exponenciálních funkcích víme, že jejím základem je vždycky číslo na x. Z videí o posuvech kvadratické nebo lineární lomené funkce ale víme, že každá ta funkce se dá určitým způsobem zesložitit, třeba tím, že k ní. přečtu nějaké číslo nebo do jejího argumentu, dám nějaké číslo nebo ji celou nějakým číslem vynásobím a tím pádem už se ta funkce určitým způsobem posouvá. Když to vemu úplně obecně, tak exponenciální funkce má tedy nějaký základ, který označíme jako z, v exponentu nějaké x, -ko, ale to x -ko může být něčím vynásobené, může od něj být něco odečtené nebo přečtené, Tady může být ničí vynásobené a potom ještě k němu můžu něco přičíst. Dneska se podíváme na to, jak tato čísla ovlivňují polovu grafu exponenciální funkce a jak vůbec ty grafy posouvat. Odpíchneme se od grafu exponenciální funkce. Y rovná se jedna polovina na x. -tou. To bude y1. Potom si dáme funkci y2. To bude jedna polovina na x tou plus 2 a třetí bude y3 jedna polovina na x tou minus 1. Když se podíváme do grafu, co to s těma funkcemi udělalo, tak zjistíme, že stejně jako u kvadratických nebo lineárních lomených funkcí, tak pokud je nějaké číslo za x, jakoby za tím argumentem, tak se posouváme s tím grafem nahoru nebo dolů. Vidíme, že ta červená funkce se posunula Oproti té fialové, tedy té neposunuté, o dvě nahoru. Každá ta funkční hodnota je o dvě zvětšena. Naopak ta modrá funkce je o jedničku zmenšena. Každý bod o hodnotu jedna níže. Co nám hodně pomůže při kreslení těch funkcí, tak s tou funkcí samotnou se posouvá i její asymptota. Tady u té y jedničky, ta asymptota je vlastně osa x. U té y3 jsme se snížili o jedničku, takže ta asymptota teďka prochází minus jedničkou. U té červené funkce se zase všechny funkční hodnoty zvedly o dvojku, tím pádem i ta asymptota je teďka y rovná se 2. Takže můžeme říct, že pokud za tou mocninou je číslo plus, tak se posouváme do kladných hodnot, pokud je tady záporné číslo, tak se s tím grafem posouváme do záporných hodnot. Teďka budeme zkoumat, co dělá s tou exponenciální funkcí tady to číslo c. A ukážeme si to na příkladu funkce e na x. To. S ečkem, tedy takzvaným Eulerovým číslem, jsme se ještě nesetkali. Toto číslo hodně využijeme potom u derivací a integrálu, ale pro teď nám stačí vědět, že je to něco podobného jako p. Tak je to jenom písmeno, ale za ním se skrývá nějaké konkrétní číslo a v tomto případě Ečko má hodnotu 2,71. Tohleto číslo stejně jako P je iracionální, takže ono tady má ještě nekonečné množství těch desetinných čísel, ale nám bude stačit jenom tenhle ten zápis na setiny. Pokud vám dělá problém s tím operovat, tak prostě berte to, že to E je něco více než dvojka, tím pádem víme, že ta exponenciála bude mít Takovýhle tvar. Každopádně, teďka se můžeme pustit do těch posuvů. Y2 bude e na x plus 1, a y3 bude e na x minus 2. Pojďme se podívat na to, co tato čísla s grafem udělají. V grafu se nám ukazuje, že nyní se ten graf funkce posouvá pravolevým směrem. Y jednička je tedy neposunutý základní tvar exponenciály, který má základ větší než 1, ten už známe. A vidím, že když tady do argumentu přičtu jedničku, tak vlastně celá ta funkce se posune vlastně o hodnotu 1 doleva, takže by do záporných hodnot, což je zase trochu divné, ale už jsme se s tím několikrát setkali, že tady ta logika funguje trochu obráceně. Nejlépe to bude vidět na jediném specifickém bodu, který každá exponenciála má, a to je bod 0,1. Tady tento. Víme, že když mocníme číslo na nultou, tak nám vyjde jednička. Když tedy do toho exponentu dáme x plus 1, tak co já musím dosadit, abych dostal v tom exponentu 0 a tím pádem funkční hodnotu 1. No musím dosadit minus jedničku, potom dostanu tu funkční hodnotu 1. Jo, takže proto se mi vlastně ten graf posouvá do záporného směru, i když tady je číslo plus. Pro mě je směrodatné to, co tady musím dosadit za to x, abych tady dostal nulu. To samé vidíme na grafu funkce e na x minus 2, že celá ta funkce se posunula o dvojku doprava, i když tady je x minus 2 protože ten posuv byl pravolevý, tak asymptota pro všechny grafy v tomto případě zůstává osa x. Takže vidíme, že číslo přečtené nebo odečtené k exponentu posouvá ten graf zprava doleva, podobně jako tomu bylo u kvadratické funkce. Jo, tady tenhle ten graf byl taky posunutý o jedničku doprava. Takže není to úplně nic nového. Teďka se podíváme na to, jak graf ovlivňuje to číslo A, tedy násobení celé té mocniny. Opět budeme vycházet z tvaru 2 na x. V druhé funkci toto vynásobíme trojkou a ve třetí funkci vynásobíme minus jedničkou. Ať vidíme, co všechno ten koeficient s tím grafem může udělat. Y jednička je tedy ten základní neposunutý tvar, který známe 2 na x, prochází bodem 0, 1, ten je náš držák. A teďka, když celou tu funkci vynásobím třema, tak to znamená, že každou funkční hodnotu vynásobím třema, což vidíme na průsečíku s osou Y. Vlastně ten bod 0,1 je naraz v poloze 0,3. A to platí pro každý bod. Tady vlastně jde o to, že nejde technicky o posun, protože ta funkce jako celá se neposunula. Ona se jenom prostě trochu zdeformovala tím, že každá její funkční hodnota byla strojnásobena. Což by the way znamená, že ta asymptota zůstává tam, kde je. Ona ta funkce se sice celá trošku natáhla směrem vzhůru, ale furt se tady blíží ta červená křivka nule. Protože když tady dosadím obrovské záporné číslo, tak mi z tohoto člene vyjde nula a 3x0 bude furt 0. Když tady ale dosadíme záporné číslo, třeba tady tuhle tu minus jedničku, tak ten graf udělá to, že on se převrátí symetricky kolem osy x. Proč? Protože když se podíváme na srovnání té y jedničky a y trojky, tedy 2 na x a minus 2 na x, to, tak třeba ten bod 0,1, tak funkční hodnota bude vlastně stejná, akorát záporná. Jo, každý ten bod, třeba tady 1,2, má o sobě symetrického kámoše, ale v záporných hodnotách. Takže vidíme, že koeficient, který násobí tu mocninu, deformuje tvarté exponenciály, po případě pokud je záporný, tak ji rovnou obrací. Poslední číslo, které nám zbývá na kontrolu toho, co vlastně dělá s grafem exponenciály, je tady to B. A to je, to je obzvlášť zákeřné. Vememe třeba y rovná se 2 na x, a y rovná se 2 na 2x. K tomu, abych vám vysvětlil, co to dělá, si musíme trochu připomenout to, jak funguje mocnění. Když se vezmeme třeba, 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 trojku a ta trojka je na druhou a ještě ji umocním na čtvrtou. Tak jedno z těch základních pravidel pro práci s mocninami je, že pokud mocním mocněné číslo, tak ty mocniny mezi sebou můžu násobit. Můžu to upravit jako 3 na 2 x 4, tedy 3 na 8. Když si vezmu tedy 2 na 2x, tak já můžu udělat to, že půjdu obráceným chodem. Tedy, že z toho součinu, který je tady, udělám mocninu. Takže já můžu udělat 2 na druhou, to celé na x. -tou. A 2 na druhou je vlastně 4. Takže pokud nějaké číslo mi násobí ten x, tak ono takhle skrytě mění základ té mocniny. Takže ono ve výsledku mění tvarté exponenciály. Místo 2 na x, které by vypadalo takto, jo, tady zrovna 2 na x máme nakresleno, tak 4 na x by rostlo trochu prudčej. Co je ještě ale další zrada je, pokud bychom tady měli y rovná se 2 na minus x. -tou. To si označíme třeba už jako trojku, až v tom máme trochu systém. Co to znamená, když je minus v exponentu? Stejnou logikou jako tady, já si můžu rozepsat, že to je dvakrát minus jedna krát x. Což dále můžu upravit jako 2 na minus prvou, to celé na x tou. A co je 2 na minus prvou? 2 na minus prvou je jedna polovina. Takže naraz vidím, že 2 na minus x to je to samé jako jedna polovina na x to. Tím pádem z tohoto modrého grafu, který mi představuje funkci 2 na x to, naraz dostávám tady tenhle ten fialový, jedna polovina na x to. Takže když tady máme minus, tak ono mi vlastně přetáčí ten graf symetricky podle osy y. OK, takže teďka máme už jeden velký guláš informací, které nám říkají, jak se ten graf posouvá. No a teďka co s tím sakra mám dělat, když mi přistane nějaká funkce, která může mít tenhle ten tvár, třeba y rovná se minus 2 na 2x plus 1 minus 1. Jo, jak mám tady z tohohle poznat, jak vypadá výsledný graf té exponenciály. Půjdeme na to postupně. První, co bych doporučoval udělat, je tady ta operace, kterou jsme dělali naposledy, tedy vytknutí toho čísla u x v exponentu. To znamená, že vytknu tady dvojku, zběre mi tu x, -ko a když vytknu dvojku z jedničky, tak tady musí být jedna polovina, jo, dvakrát jedna polovina mi dá tady tu jedničku. No a co udělám dál, je to, že já tu dvojku můžu stáhnout dolů, protože tak, jak jsme si ukazovali tady, když je tady součin, tak můžu udělat co? Můžu udělat dvě na druhou, to celé na x plus jedna polovina. A dvě na druhou, tedy dvakrát dva, jsou čtyři. Jo, a teďka už mám tvar, kdy vidím, co je základ, vidím, jak je posuv v tom vertikálním, tedy svislém směru a vidím, jaký je posuv v tom pravolevém směru. Také je tady znamenko minus, které vím, že ten graf obrací takhle, jo, směrem dolů. Takže můžu začít takovou myšlenkovou sekvenci, kdy si řeknu, že OK, tak začneme tím, že ten graf 4 na x tou převrátíme vzhůru nohama, takže uděláme minus 4 na x -tou. Potom díky tomuto exponentu vím, že se celý graf posune o jednu polovinu doleva, a díky tomuto číslu vím, že se posune ten graf o jedničku dolů. Teďka to, co jsem tu v rychlosti vyžbletl, si ukážeme v grafech, ať to jasně vidíme. Můžeme začít od toho, že se podíváme na funkci y rovná se 4 na x To, jo, to je tady tato, ta tečkovaná oranžová čára. Když k tomu přidám to minus, tak. Tu funkci vlastně převrátím kolem osy x. Přičemž ta asymptota je furt osa x. Když se pustím do posuvu, tak když tady přidám to plus jedna polovina, tak to znamená, že vlastně tu funkci posunu o jednu polovinu doleva, protože je tady plus. To už jsme si říkali, že tady ten posuv funguje trochu obráceně. Když je tady plus, tak se jde do záporných hodnot. Takže tady vlastně celou tu funkci, Posouvám o jednu polovinu doleva. No a poslední krok je tady tuto funkci posunout o jedničku do záporných hodnot. Vlastně od každé funkční hodnoty odečtu jedničku. Takže vidím, že celý graf té červené funkce se posune o jedničku do záporných hodnot. A protože zde nastal svislý posuv, tak se posouvá i asymptota té funkce. Jo, pokud předtím byla ta asymptota osa x, tak teďka se posunula s celým grafem o jedničku do záporných hodnot, takže ta asymptota je teďka y rovná se minus 1. Čeho se taky můžeme všimnout, je to, jak se nám posouvá ten jediný specifický bod exponenciální funkce, a to je 0,1, tady tenhle ten bod. Já si ho na této funkci označím jako a a sledujme, co se s tím bodem děje, když celou tu funkci postupně posouvám. Když z té funkce uděláme minus 4 na x, tak vlastně tomuto bodu a se změní ta y souřadnice. Teďka bude mít souřadnici 0 minus 1. Když se celá ta funkce posune o jednu polovinu doleva, tak ten bod se posune s ní. Jo, takže tady vznikne bod C a to už si napíšu někde bokem, protože to už by byl opravdu Festovní zmatek, co tady vzniká. Takže souhranice by byla minus jedna polovina minus jedna. No a teďka, když se celá ta funkce posunula o jedničku do záporných hodnot, tak ten bod je teďka tady. Jo, tohle bude bod třeba d. A bod d má furt x souhranici minus jedna polovina, ale ta y se snížila o jedničku. Takže y souřadnice bude minus 2. A tenhle ten bod je vlastně jedním ze způsobů, jak si pomoci při kreslení těchto funkcí. Že já můžu začít vůbec jenom tím bodem, že ho tady nakreslím, budu ho posouvat stejně jako ty funkce až do té finální pozice a teprve potom tady můžu ten tvar exponenciály prásknout, aby procházel tím bodem. Jo, je to taky varianta, jak ty exponenciály nakreslit. OK, takže tenhle ten masakr už máme za sebou. Doufám, že to šlo pochopit. Kdyby ne, tak napište do komentářů, rád odpovím. A těším se na slyšenou v dalších videích online z Cz. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů, a to je jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se.